Tak přátelé, posaďte se a pojďte si se mnou užít cestu do práce. Tak, a teď už to jenom pofrčí. A nebo ne, ještě vám dám ochutnat, co bude příště. Trošku chytrej Adámek. Trošku jízdy za tmy. Nádherný pohled na měsíc. A překrásné brdy při svítání. Tak vydržte, nebude to vůbec dlouhý.